barví nebo něco, nebo co. Takže těžko říct, no. Teď nevím, co se děje. Ale víš kolik, a i v Mítku, kolik ty Ukrajinky rozvedly roky. Jo. To tam bylo, to ježiš. Je úplně jedno, jestli je to Česká a nebo Ukrajinská. Když to chce, tak prostě kape. Tak to vykoná, jde za svým. A ti říkám, jako, já 8 jenom, o kterých vím, a tu 8 jsem nevynechala, jako. Ta lepší, když se najde Milence, nemusí být. Já ti nevím. Co říká bylo, mi říkám, tak ukradni to letadlo včas na výpřilet, že bude sranda, ne? A takhle je vždycky za měsíc, no. Co z toho má? A to ještě pan nasedaný, protože minulý měsíc opakovaný, že si musím odkol na cestu do a proces na Časlavy. Máš přítele v Časlavě? Jo, no. A teďka byla, říká, já přijedu ten to říkáš, že nepřijedeš, a mám něco domluvený. A co jsem jako, co se zbláznila, nebo co? Říkám, ne, těžko, že mám něco domluvený, jako prostě nepřijedu.